To zas jednou vstal Trautenberg levou nohou a od božího rána s ním nebylo k vydržení. To kyselo je moc kyselý. Prosím. Ten bramborák je moc bramborovej. A vůbec, co si myslíš? Panský žaludek je fajnový žaludek. Snídaně na videčku, oběd na rožeň. Večeři za pět prstů a naděl pánbu. Kdo chce mít žaludek fajnovej, musí na to mít. Takový dobrý kyselo. A milost pánovi není dost panský. Má se boží dárek zkazit? Ať se radši bříško roztáhne. To je dobrota. No, bodej dne. Dala jsem tam lžící sádla a dvě vejce od kropenaté slepice. Čelátko, vína. Dvůr není pokryzen, střecha je děravá. Já nevím, kam dřív skočit. A tady si krmím darmo žrouty, platím darmo šlapy. Pomalu s tou flintou, jemnost pane. Od minulého posvícení jsme od vás neviděli ani krajíca. A kousek toho švance nám taky nemusíte vyčítat. Co? Tak vy budete ještě odmlouvat. Ale milost pane, my chceme jenom to... Ten! Takže jdu. Co jsem řekl? Tak jako u vás se uživím všude. Zdraví ustávali. Kubo! Kubo! Kubíčku! A ty Julika! Kimmel, Hergot, Donnerle, ten krucer z element, to ti přijde draho. Ale Kuba už si to rázuje humnama k horám. Jak tak jde? Zmerčí ho Sojka a už letí za Krakonošem. Jdeš? To si nemůžeš najít lepší místo? Cože? Trautenberg? Kuba! Jo, Kuba! No to je jedno. Ze své hlavy by do mého revího nešel. No to zrovna, když sázím houby. No, tak se do toho dáme. Zatím Trautenberg svolával na Kubu hromy blesky. Hned ho chtěl čtvrtit zaživa, hned zase hodit do hladomordy. On teda žádnou neměl, ale tomu tak přišlo na jazyk. A chudák Anče nevěděla máli brečet, že jí Kubíček utekl, nebo že sejde strašnou smrtí. Jež, pane. Kuba utek ke Krakonošovi. Usadil se na koropín v lásku, jako by to chtěl zůstat na dosmrti. Himmel, Hergot, Donnerwetter, Kruzeis, Element! Milost, pane, ta puška je nabitá! A tak z jedné strany spěchá Trautenberg a Hajný a jedním kalupem je dohání Anče a z druhé strany dupe Krakonoš. Pověsit, rozsekat, rozčtvrtit. Co děláš, Ramus, mém revíru? Revír je tvůj, ale tohle dalibák je můj. A já s něj udělám řečeto. Tady se žádné řečeto dělat nebude. Skoro. Pane, pane. A? A teď mi řekněte, Kubo Kubovská, co jsi vlastně provedl? Nic, jemnost, pane Krakonoši. On chtěl jít jenom někam do služby, abychom si mohli vzít. Když u Trautenberga máme jenom hromy, blesky a krejcary žádný. Čistá pravda. Od rána do večera mě prohání. A ještě mi nadává darmo šlapu a darmo žroutu. No a mě kyselo hází divné pod nohy. Že prej není dost panský.
No, když je to tak, s pánem Bohem si tu ostaňte. Jemnost, pane. Ale u mě je vždycky práce dost. Děkujem, jemnost, pane. A ty, Traubenberku, ty si můžeš strojit, pan Stadla sám, podle chuti. Ale Krakonoši, sousedy, jak pak by to potom všechno stačil? Dobytek by mi pošel, slepice by mi uletěly, a co se týče vaření, já si neumím uvařit ani zapraženou polívku, asi placení to taky nemusí troubit do světa, zrovna se jim chtěl zaplatit. Tak zaplať! Pan. Dva krejcary. Nic nemám, panství. Nenese sama drápanina, sami kámen, ani brambory se neurodějí. Trautenberku. Trautenberku. Mém revíru se naže. Hned zaplať. Co jim dlužíš? Pojď, pojď, pojď. Kuba. Děkuji, Vivus. Děkuji. Pět, šest, sedm, osm, devět, deset. No to by snad stačilo, ne? Ještě po jednom. Za dlouhé čekání. A to ti povídám, z tohohle mi vystrojíš pořádnou svatbu. Ježi, Kubo, to bych svat. Jsem žebrák, úplný žebrák. Dej pozor, Trautenberku, aby se ti to nevyplnilo. A věřte domů, mám hromadu práce. A ne, abyste mi plašili zvěř. Zlost je špatný rádce a lež má krátké nohy. A když ještě k tomu nosí takového vypaseného pána, jako je Trautenberg, to teprve daleko nedojde.